Ahoj, já jsem Martin. Ahoj, domluvil jsem se s Honzou, který vlastně na tuhle přednášku bude navazovat, že já tak nějak se pokusím jenom zopakovat, co vlastně ten rest je. A pokusím se dovíjít z toho až do nějakých absurdy. Takže pokud si budete myslet, že mluvím o blbostech, nebo že říkám něco, co je zbytečně složitý a až vlastně akademický, tak máte pravdu. V podstatě se budu zabývat jenom těma základama, nějakýma pojmama, jakým způsobem vlastně vůbec restový API souvisí s HTTP protokolem a REST jako takovej. A ke konci bych ukázal jenom nějaký nástroj toho, jak když se budu snažit dodržovat ty principy, tak jak takový API může vypadat. Vlastně stres sám o sobě není nic jiného, než jenom nějaká technologie, nějaký způsob architektury návrhu té aplikace. A když se bavíme o restovým API, tak se bavíme vlastně o tom restu API, nebavíme se o restu, protože rest sám o sobě technologie vlastně jako taková. A není na to vlastně něco jako složitýho, stejně jako soup, jestli někdo znáte. Kdo znáte soup? Soup. Dobře. A kdo ho máte rád? Super. To bylo mý rukou trošičku. Já se nebudu snažit překecávat lidi, co mají rádi soubat, používali REST, protože každá technologie má něco svého. Každopádně REST staví na několika základních konceptech, jako client server, což je dneska vlastně na síti asi poměrně běžný způsob architektury. Důležitý je, že je bezestavový, to znamená, že dneska vlastně prohlížeči, když se přihlásíte, tak se pomocí nějaký kukiny drží nějaká sešna, což je vlastně ten stav, který se udržuje na tom serveru. To v restovém API vlastně nefunguje, nebo nemělo by fungovat v čistém návrhu toho restového API. Postupně se podíváme na ty jednotlivé položky. Jak funguje client server? Pokládám, víte, to můžu asi rovnou přeskočit. Nebo je tam někdo, kdo neví, jak funguje client server? Super. Ta bezestavovost, jak už jsem říkal, nejsou tam vlastně žádný sešny. Důležitý je, že teda vlastně každý ten request musí obsahovat všechny informace pro vykonání toho požadavku. Nemusí se tam objevit nic, nebo nesmí tam chybět nic, protože by pravděpodobně ten server nevěděl, jak něco zpracovat a mohl by pravděpodobně nějakou chybu. A mimochodem o těch chybách tam taky bude řeč. Uniform interface neznamená vlastně nic jiného, než že vždycky, když něco dělám, tak používám nějakou malou množinu známých metod. Vlastně u toho HTTP, ke kterému se pak dostanu, jsou to nějaký post, get, delete a tak dále. A ať dělám, co dělám, tak používám jenom fakt hodně omezenou množinu. Není to jako když pracuji třeba v PHP, že mám na třídě 10 metod a každá mi dělá něco jiného, pak vezmu jinou třídu a tam těch 10 metod není stejně pojmenovaných, zcela logicky. A u toho restu v podstatě jenom pracuju opravdu s tím uniformním interfejsem, který umožňuje mnohem jednodušeji to vlastně potom testovat, používat nějaký nástroje, nějaký browsery, který prostě sami si procházejí po těch datech, který to restový API nějakým způsobem nabízí. A poměrně dobře se dá taky pak napsat nějaký, řekněme, testovací nástroj, který nemusí řešit to, jakou metodu má vlastně zavolat, protože vlastně já to ani nemusím říkat. Já mu řeknu prostě, hele, tady si načtí prostě data a on už ví, že musí vlastně použít třeba ten get. Ale na úrovni toho restového API se bych rád ještě zdůraznil to, že to ten get nemusí být getem. Ten rest je jenom nějaká ta technologie, jak to navrhovat. A další z těch principů je nějaká cacheovatelnost a škálovatelnost, což ono to souvisí vlastně dneska zlevně, když na tom děláte. Je vhodný použít nějaké cacheovací hlavičky, je potřeba počítat teda s tím, že ne všechno může projít přes některé proxy servery. Jsou velké firmy, které nějakým způsobem některé stránky blokují. Je potřeba počítat i s tím, že některé proxy servery naopak ještě cacheují víc, než bývá standardně na internetu. A vhodný taky jako na tu cache, v principu množství přenesených dat je například za tato metoda head, který se ještě dostanu. Posledním z těch principů, který bych rád zmínil, je ten vrstvený systém, který vlastně tím, že vůbec to nějakým způsobem stavíme do těch vrstev, umožňuje to cacheování na tu škálovatelnost, ale určitě tomu prostě, když komunikujeme s nějakým systémem napřímo, tak je to jednoduchý, rychlý, nechodejí to přes nějaký proxy, nepřevolávají se nějaké metody, a nějaký volání, ale zase na druhou stranu prostě takže ta latence tam je výrazně menší, ale ta stabilita, která by mohla někde nastat, tak je jakoby menší. Protože mám tam proxinu, vždycky mi to zakešuje. Přejmě horším, když mi spadne nějaká backendová apka,
která to API přímo poskytuje, tak na proxy to můžu používat z nějaký cache třeba. Nicméně tady ty principy, jak už jsem naznačil, jsou takový trošičku podobný tomu, co známe vlastně na webu. A ono to souvisí trošičku s historií, že Roy Fielding byl spoluautorem HTTP protokolu a v roce 96, v roce 2000 vlastně vydal svoji disertačku, kde se zmiňoval Restend, což vlastně ve výsledku není nic jiného, než to nějaký zobecnění toho HTTP. A vlastně by to vypadalo zhruba nějak takhle. To znamená, že sice dneska HTTP je asi 100% realizace restového API, nicméně, když dodržíme vlastně všechny ty principy, které jsem nějakým způsobem teďka se zkusil nastínit, o co se jedná, tak vlastně musíme vůbec HTTP použít. Dovedu si představit nějakou třeba hybridní implementaci na FTP nebo na něčím jiným. Celé reálně. Tak jako můžeš to napsat i na dědíčkama a nula sama samozřejmě, pokud to držíš ten client server, jako vždycky tam samozřejmě něco jde, ale mě napadlo to FTP poměrně jako blízký, když jsme ho měli krásně zmíněný s tím stormem. No, s čím ale takovýto restový API pracuje, tak ono už z toho názvu representation, no, tak pracuje s něčím, čemu se říká reprezentace, pracuje s něčím, čemu se říká resource, zdroj nějakých dat, pak je tam něco, co je URI, a samozřejmě vlastně pracováváme nějaký data a většina dat v sobě má nějaký, jako nějaký metadata. O co se jedná, co povolíme hned dál. Ten resource obecně vzato je nějaký objekt v reálném životě. Stejně jako vlastně v programování, když chci mít nějaký objekt, tak si udělám nějakou šablonu, nějakou třídu, instanciu a tak dále. To je v tom prostředí toho restu nějaký ten resource. URI je identifikátor. Identifikátor prostě je pro ten jednotlivý resource. Když já jsem prostě jako osoba v reálném světě, tak můj resource je třeba human a mám nějaký identifikátor jako třeba své rodné číslo, nějaký systémový ID, který je systému a tak dále. Pak tam jsou ty další zkratky jako URL, URN, to je jenom nějaká drobná akademická jako věc, reálně se na tom webu používá vlastně location. Protože URI vůbec nemusí v obecném slova smyslu se vyskytovat vůbec jako na webu. Je to prostě nějaký resource identifier. Může to být teoreticky to samotný IDčko. Pak se můžeme bavit o nějakém endpointu, což když se bavíme o restovém API, tak ve většině případů znamená, to je ta reálná URL adresa, nad kterou já volám nějakou tu metodu post nebo get a podobně. No a co je to ta reprezentace? Ta reprezentace znamená jenom to, že já jako člověk jsem v tom systému reprezentovaný nějakýma atributama. V tomhle případě tady dole potom například IDčkem a svým jménem. Nicméně nejsem to reálně já, je to jenom nějaká moje reprezentace. A to je přesně to, co si je myšlení tou reprezentací v tom restovém API. To, jestli jsem reprezentovaný atributama, které jsou zapsané jako v nějakém obrázku, načte se třeba moje fotka, nebo jestli je to JSON, jestli je to XML, ať je to jakýkoliv formát, prostě je to nějaká reprezentace v tom obecném pojetí. No a my se budeme bavit o těch datech, metadatech, a když to budeme chtít namapovat na to HTTP, tak response body, to jsou vlastně ty data, se kterými my pracujeme, to je vlastně ta moje reprezentace a metadata by měly být vlastně vždycky v hlavičkách. Podle toho vlastně návodu, protože metadata nejsou nic jiného, než něco, co vlastně není určitě přímo ke zpracování. Ty data můžou být v různých formátech, většinou se používá teda JSON, samozřejmě XML to není, ale to jsem objevil, nebo co jsem narazil, tak výrazně méně často, než se používá JSON v těch restových API. A potom existuje nějaký princip, nenašel jsem už, když jsem si připravil prezentaci, že to má asi 15 minut, jak se ten princip jmenuje, ale jde o to, že když použijete hlavičku AC v HTTP, tak ten server může na základě její hodnoty říct, ale teď ti to vrátím, ty chceš XML, vrátím ti to v XML, ty to chci v JSONu, tobě to vrátím v JSONu a tady těch formátů samozřejmě může být mnohem víc. Jo, to asi se dělal content negotiation, jasně. Dalšími technickými formáty můžou být jako třeba JSON rozšířený OAuth, což souvisí s principem HTOUS, o kterém se zmíním krátce ještě později. Může to být klidně jako CSV, může tam být klidně plain text, jak jsem říkal, může tam být vlastně cokoliv.
A jsme u těch HTTP metod, vlastně ty čtyři nahoře jsou takový nejběžnější. Když se na člověk podívá, tak je to klasický kruh, nic jiného. Postem vytvářím, getem čtu, putem vlastně aktualizuju a deletem mažu. Nicméně tak, jak jsou nějakým způsobem zavedený v tom HTTP protokolu, tak put by měl čistě podle svojí opravdu nejčistší varianty vždycky nahradit to, co tam pošlu. To znamená, že já vezmu to, co jsem dostal a nahradím to, co jsem teďka měl. A je mi jedno, jakou to má strukturu. Proto jsem tady zmínil potom ještě ty dvě metody níže. Ten patch souvisí s tím putem. Vlastně patch je jenom partial update, nebo partial put v podstatě. Já můžu tím partialem nebo tím patchem zaktualizovat jenom jeden atribut toho reální reprezentace. Ukážeme si potom dál, jak jsem říkal, že bude ukázka toho jednoduchého API. A head vlastně může posloužit k tomu cacheování a head vrací vlastně jenom ty metadata k tomu resourceu. Když mám například velký data, velký JSON nebo velký XML, mně stačí, když si mi vrátí třeba nějaký metadata, protože potřebuji se přestránkovat třeba někam dál a mám to jenom v hlavičkách. Potřebuji jenom zjistit, jestli se třeba zaktualizovat ten resource, to znamená zjistit hlavičku if modified since a podobné věci. Nepotřebuji stahovat všechny ty data, pokud by to bylo velký. Můžeme se ještě bavit o dvou pojmech s těma HTTP metodama, a to je bezpečnost a idempotence. Idempotence je divné slovo, ale znamená v podstatě jenom to, že vždycky, když tu metodu zavolám se stejnýma parametrama, úplně bude totožný ten request, tak vždycky ta response bude úplně stejná. Proto vlastně get, když zavolám se stejnými parametrama, tak bych měl vždycky dostat úplně to samé. Samozřejmě zcela z logiky věci, pokud tam neproběhnou žádné update. Ale vždycky, když udělám stejný request, tak dostanu odpověď 200. Když tam něco změním, tak dostanu 404 třeba. A když dostanu 404, tak bych jí měl zase dostat vždycky. Pokud pošlu stejný request, pokud se nezměnil nic na serveru. Nicméně není idempotentní například post. Když vytvářím nový objekt, tak ho tam pošlu na poprvé se vytvoří. A když ho vytvářím na podruhý, tak už by mi měl i se stejnýma parametrama, tak by mi měl server zařvat, hele, tady si udělal chybu a mělo by to hodit chybu. A s tím souvisí vlastně ta bezpečnost, což je jenom jakoby pojem toho, jestli se něco mění nebo nemění. Ono je to potom krásně tady z té tabulky, že vlastně bezpečně jenom ten get, jenom to čtení. Všechno ostatní se mění. Zajímavý je, naslal jsem dal do závorek ten delete. On se může chovat idempotentně i neidempotentně. Záleží na tom, jak si to vlastně nastavíte. Osobně si myslím, že delete by neměl být idempotentní. Prostě smažu a vždycky, jako, jakmile už je smazaný, tak bych měl vždycky dostat 404, ne prostě jako OK, byl smazaný. To je ta druhá varianta, že by idempotentní byl. Když budu mazat neexistující objekt, tak dostanu, že jsem ho smazal, i když předtím neexistoval. Nějaký HTTP stavy, tady jsou asi takový nepoužívanější. Chybí tam nějaký, který někdo z vás používá, nebo je tam nějaký, který někdo nevíte, co znamená? 418. Ne. To je výpo, že jo? Přesměrování. No. Přesměrování, to je určitě zajímavá otázka, to věřím, že Honza potom jestli bude zmiňovat. Bude se toho dotýkat? Jo, určitě, včas jo. Super, tak jo. V podstatě potom, jako na tom resumem okay, mám jenom tu 304, protože ono to přesměrování souvisí s tím, že já vlastně se nechci nikam dostat. Já prostě dělám request a jenom čtu odpověď. Jako nemám nutkání jakoby ho použít. No a co ty chybový stavy vlastně? Mám vůbec obsahovat response, když já dostanu 400 vůbec nějaký jako to response body? Co když prostě zavolám tu metodu put, třeba tady jak to píšu? Put běžně vlastně nenačítá vůbec žádný data jako v té odpovědi. Na to čtení těch dat je vlastně metoda get, tak proč já bych vlastně měl očekávat vůbec nějaký response body? A úplně jakoby, když půjdu do absurdna, jak jsem říkal na začátku, a mám pocit, že zrovna OAuth 2 RFC to jako dává jako best practice, je, že já nevracím žádný body, ve kterém bych měl popis toho erroru, já nevím, code, message, backtrace, whatever. Já prostě jenom vrátím put s hlavičkou třeba link nebo location a v ní bude URL adresa, hele, tady se podívej, tady na tu URL udělej get a na ní si načti všechny ty detaily. Je to možná až jako akademicky zbytečný, musím udělat vlastně ještě jeden request navíc,
což uznávám. Na druhou stranu, vždycky se k té chybě potom dostanu a vždycky se na ní můžu podívat tím getem. Protože vždycky vím, na jaký URL by měla být a vždycky ji můžu přišít. Když udělám ten put, opraví se nějaká chyba na serveru, tak už ten put, tu chybu, nemusím znova vyvolat, nemusím se znova dostat k těm jiným informacím. A to může být některý případ chtěný, abych já se k tomu vlastně dostal. No a HTTP hlavičky, ono jich je 1 001 000, myslím. A akcepta contenta je vlastně spolu souvislý, jak jsem říkal, na tu content negotiation, děkuji vám za nápovědu. Hello je důležitá metoda, nebo hlavička, která vlastně slouží k tomu, že já řeknu, tady tyhle metody je možné na této resourcu použít, a žádný jiný ne, vždycky potom vracím, co to je, myslím, že 405. Last modified etag, if modified since, hlavičky zase pro to kešování, location link, trošičku souvisí ještě s tím hejtous, který zmíním za chvilku, a vlastně i teďka s tím, co jsem vlastně říkal, vůči třeba těm errorům můžou posloužit. Dal by se zmínit další hromada hlaviček, myslím si, že bych za to celou přednášku, kdybych jenom se bavil o jednotlivých hlavičkách a jejich možnostech. A to hejtous vlastně neznamená nic jiného, já už jsem ho zmínil asi třikrát, než že vždycky, když si načnu nějaký resource, vždycky, když si načnu nějakou reprezentaci tohoto resource, abych byl přesnější, tak můžu se proklikat nějakými odkazy, které někde mám. Většinou právě v těch hlavičkách location, případně link, někam dál. Můžu vyjít svoji vlastně URL adresu, na který teďka jsem. Případně dá se to využít třeba pro stránkování. A to tady zmiňuji ten JSON HAL. To je rozšíření vlastně jakoby JSONu. Nějakým způsobem se snaží standardizovat to, že tady ty informace jsou v složitějších datových struktur obsažené právě v těch datech. Ne v těch hlavičkách, ale v těch datech. A to už možná trošičku přebíhám víc k tomu, o čem bude mluvit Honza, jak používat vlastně to API potom nějak praktičtěji. No a těch dalších témat je pořád jako hromada, dalo by se mluvit o té autentifikace, autorizaci, což je OAuth, tak třeba může se teoreticky vymyslet každý svoje, ale víme, jak to s tím chodí. Stránkování se dá nějakým způsobem řešit mnoha způsoby, tam jsem si jistý, že o tom Honza bude mluvit. Verzování API, dokumentace, já pak budu otevírat API a kluci tady dneska o tom nějakým způsobem mluvit a to samé o testování. Jsou to obrovský témata, o kterých by se dalo mluvit, já jsem tady chtěl ukázat jenom pár základních konceptů a teď bych ukázal až jenom nějaký API ve stručnosti, jak to tam vlastně v té dokumentaci potom může vypadat. Výborně, já jsem si připravil jenom jednoduchý APIčko, ve kterém budu řešit seznam jídel. Nic víc, prostě nějaká nabídka, řekněme, že mám svoji restauraci a teďka potřebuju, co s tím apičkem já potřebuji udělat. Tak určitě chci mít nějaký seznam těch jídel, který teďka v té nabídce mám, což je resource, tady je vidět vlastně ten jeho identifikátor, to je food. Tady ty URL si nevšímejte, to je v podstatě jenom teďka jenom drobný detail kvůli té dokumentaci papíry. Co tady je zajímavé, je, mám tady nějakou svoji autentikační hlavičku, mám tady response se stavem 200, content typem, mám tady nějaký JSON, není to vlastně nic jiného, co bych používal restový API, že byste neznali. Ale už tady je vidět potom, že u těch chybových stavů, že tam mám tu hlavičku link, že tam je nějaká URL adresa, která vede na resource errors, lomeno nějaký čísličko, bude to IDčko, a že tam je nějaká relace, že to jsou detaily pravděpodobně chyby. Těch chybových stavů jsem si tady vyjmenoval víc, který nějakým způsobem předpokládám, že můžou nastat. Bude tam nějaká chyba v tom requestu, která by teda neměla v tomhle jednoduchým případě. Může tam nastat 401 a tak dále. Ale zároveň si do toho seznamu teda něco přidávat. A k tomu slouží post. Tady nahoře vlastně u toho seznamu bylo krásně vidět, že se jedná o metodu get, protože to jenom čtu. Co bych mohl tady v tom requestu responsu ještě vylepšit. Dal by se tam přidat právě ta hlavička pro to kešování, třeba ten e-tag. Dal by se tam řešit stránkování, protože tam moje nabídka může být opravdu velká. A některé restaurace opravdu mají velkou nabídku. Když budu vytvářet to jídlo, tak zase posílám jenom nějakou reprezentaci jako JSONu. A zkrátka dobře, je tady nějaká JSONová reprezentace toho mýho jídla, který já postem se snažím přidat do toho mýho seznamu.
Neočekávám dvoustovku, protože dvoustovka znamená OK. Tady očekávám, že OK vlastně bude 201, což znamená stav created, což odpovídá přesně tomu, že já vlastně vytvářím něco nového. To znamená, že vlastně jako pořád je to nějaký dvoustovkový stav, který znamená, že request se povede. Akorát jsem specifičnější. A je tady hlavička link, ve který mám URL adresu na aktuálně vlastně vytvořený resource a relace, že self, že se odkazuje na sebe. A opět nějaký chybový věci. Nicméně, když už mám seznam těch jídel, tak samozřejmě chci pracovat s těma jednotlivýma jídlama. Měl jsem tam tu URL adresu na self, tak zase getem přečtu to jedno jídlo, zase je tam ta moje JSON reprezentace, je tam hlavička, že se jedná o JSON, je tam hlavička vlastně na mě samotnýho. To souvisí s tím Hatebox. Mám tady ten put, ve kterým musím mít celou tu reprezentaci, celý ten JSON. Zase, kdyby mi tady něco chybělo, já to prostě jenom nahradím. Nemělo by mi to v úvodovkách vlastně zařvat, že mi tam něco chybí. Může se jednat o nějakou specifiku na serveru, že to je vyžadovaný nějaký ten field, ale v principu nezachovávám nic z toho původního. Pokud něco chybí v tom novém, tak to bude chybět i po tom updateu. Proto se to jmenuje jakoby replace pool, protože ten pool přesně tady to má dělat. Na rozdíl od toho patche, který vlastně jenom updateu, já mám tady třeba v té reprezentaci už mám jenom cenu. Aktualizuju jenom cenu, nenahrazuju celý ten vlastně resource, nenahrazuju všechny ty data v případě nějakých větších resourceů nebo nějakých větších reprezentací, to můžu ušetřit nějaký datový přenos. A jako odpověď tady mám 202, což je zase accepted. Akceptuju ty změny. Ne, že OK, ne, že jsem jako vrátil nějakou pohrovku. A zase nějaký chyby. A ten delete já tady mám připravený s tím, že vlastně po tom deletu se vrací 204, no content. Něco jsem smazal, je to OK, ale je pravda, že nikde to nedefinuju, jestli je to idempotentní nebo ne. Ale 404 tady je, můžu předpokládat, že když se mi vrátí 404, už jsem ten resource smazal. Jedná se o delete. No a pak tady mám samozřejmě ten resource errors, abych si přičetl detail ty jednotlivé chyby, protože například tady u toho deletu vlastně nic jiného nikde nevracím, než to jenom jednu jedinou hlavičku. A ty chyby si vždycky potom jenom přečtu tím, že položím get na nějakou specifickou URL. Tady k tomu API by se dalo vymyslet ještě spousta dalších jako věcí, o kterých by se dalo bavit, je to fakt jenom jednoduchá ukázka, případně si můžeme potom pobavit později, nebo teď mi můžete položit asi pár dotazů klidně. Myslím si, že na to ten prostor bude poměrně velký. Tak já děkuju. Jak správně testovat test API? No, co je to otázka? Co je myšlení tím správně? Kdo to pokládá, jestli se může zeptat? No, tak? A jde mi o to, jakým způsobem by si ideálně ověřoval, že to REST API funguje na základě té dokumentace na API. Myslím si, že tady se nám pokusí potom odpovědět kluci s API, jak to jako testovat. A těch možností je víc a je taky víc věcí, které ty chceš testovat. Můžeš testovat to, že ta tvoje dokumentace sedí s tím, co jsi naimplementoval, a můžeš testovat to, že to, co jsi naimplementoval, tak funguje tak, jak očekáváš. A to jsou dvě trošičku jiné věci. Uniform interface přece není jenom o omezené množině metod, ale také o identification of resource, self-descriptive messages a podobně. Jo, asi jo. Proč ne? Jak držíte dokumentaci up-to-date? No takže ji aktualizujem. Prosím? Jak myslíš, jako jestli to ověřuji? Jak jsi si jistý, že vnímáš všechno, co máš reálně neimplementovaný v API? Co když se to třeba zapne? Takový to úplně normální běžný lidský, že se to prostě zapne. Já bych si na to odpověděl takovým krásným gifem. Prostě jako občas se samozřejmě stane. Ono se tady to jako strašně špatně bude jako odhalovat, ale mohli by k tomu pomoct třeba ty testy. Jo? To je jedna jakoby z variant.
Druhá z variant je, že to držíš třeba v jednom repozitáři, jak tu dokumentaci, tak i, to, no, tak i tu implementaci. A nějakým způsobem musíš aktualizovat vždycky obojí a třeba při tom code review ty implementace ti prostě review řekne, ale chybí ti tam aktualizace ty docky. Nechal bys to udělat. Pokud si u nějakého resource nějaké povinné fieldy, je lepší naimplementovat put, ale pouze patch, anebo u putu vracet chybový stav, pokud neuvedu povinné fieldy. To se musím trošku zamyslet, jak na tohle to odpovědět. Podle mě možný vždycky implementovat jako obojí. Protože když zavolám put a něco mi tam chybí, tak můžu vrátit ten chybový stav. Rozdíl mezi putem a patchem není jakoby v tom, co já tam můžu nebo nesmím poslat, nebo nemusím poslat, ale v podstatě jenom o tom, co chci, anebo nechci zaktualizovat. Já když pošlu put, tak prostě to starý, ať je tam cokoliv, tak zahodím a použiju jenom to nový. Ať je tam úplně opravdu cokoliv. Ten patch prostě udělá to, že jenom to, co dostanu, tak zaktualizuju. Ať je to povinný nebo nepovinný. Proč je lepší vracet odkaz na chybu mobilní API? Tak nic. Mobilní API by na tom vyhořelo. No, ty tu chybu identifikuješ tím HTTP stavem. No, proč bych měl server requesty? No, já jsem říkal na začátku, že pokud ti bude připadat něco, že říkám hloupě, tak si máš pravdu a to je třeba tak ten případ. A myslím si, že Honza na to bude mít potom odpověď, protože tam i podle mě se vyplatí vždycky tu response poslat to tady. Protože z praktického hlediska to smysl dává. Ale opravdu, když půjdeme do těch důsledků, že jakoby put nečte, i když je tam chyba, tak mám tenhle to prostě stav, že jo, v té odpovědi. Když tam tu chybu máš, když chceš třeba robot, chceš třeba nějaký propadovaný vesnitelé. A tak to jsem s nadsázkou, že jo? No ale to je to pointa, že podle mě to jako reálné doba nebude vůbec žádné. Že prostě v jednom procentním případu prostě podmíněno jako snad. Jako to, že třeba něco objednáváš a třeba už ani nastaví, jak chceš něco dělat, třeba nějakým způsobem, tak tam nešší možná. Tak to uděláš tím druhým věcem. No jasně, samozřejmě, ale to je přesně ten rozdíl mezi tím, co je jakoby do důsledku, pokud možno, a to si nemyslím, že jsem prostě uvedl jako všechno, co je opravdu jako do důsledku na tom nejčistší, jako vedení, to ta akademická čistota určitý praktičnosti. Ano, ten odkaz na ukázkový API určitě pousnu, je to veřejný, takže to nechám. To připojím asi, to pošlu nějaké mixově, určitě to bude asi u toho videa, který potom bude se stříhat. A nebo na Twitter. Je tady někdo, kdo by to chtěl ještě dneska? No tak super, tak já to pousnu na Twitter. Je nějaký standardní request, který vrací info pro daný endpoint, dostupné custom metody? Může být, proč by nemohl? Vlastně není to ani jako request, ale je to prostě get. Je to metoda get na nějaký endpoint, na nějaký resource. A ten resource mi říká, jaký já mám ty endpointy, jaký mám vlastně resource u sebe. Options ti vrací, mám pocit jenom... Prosím? No jasně, to ti vrací allow hlavičku. Ale jako ten options ti neřekne, jako hele, mám tady resource foods, mám tady resource restaurants, mám tady resource orders. Na to už si musíš jakoby vydefinovat svůj nějaký. Možná je na to nějaká specifikace, ale samotný ten rest, jak byl popsaný vlastně v té disertačce toho refieldinga, tak vůbec to tam nějak nezbytně neřeší. Ještě někdo nějakou otázku? No tak jo, tak já děkuju.